inside. I'm just a no one. Oh, I need to look inside. I'm just a no one. Yeah, I need to look inside. I'm just a no one. Oh, I need to look inside. I'm just a no one. Yeah, I need to look inside. I'm just a no one. Oh, I need to look inside. I'm just a no one. A teď mám otázku asi spíš přímo radíme na tebe, protože ty jakoby teďkon vlastně začínáš dělat booking pro kluky v Čechách. Jak moc ti to jakoby zkomplikovalo práci, že byli pryč, nebo naopak, jestli ti to pomohlo, že se to jako už rozneslo, že kluci se vrátili? Jako částečně lidi, ne že by zapomněli, ale částečně se to jako vyprchalo, ta jejich sláva potažmo a částečně jsou zase zvědaví na to, že prostě ta kapela někde prorazila a jsou zvědaví na to, čím tam prorazila, jo. Takže zajímavé to určitě je. To znamená, že koncerty kapela hraje jako hodně a kapela hrála na dobré cestě. V září, já nevím, 9-10 koncertů, jo, takže Polský. To je pěkné. To samé v říjnu, tam nás teďka čeká, takže... A vy vlastně jako máte desku, že jo? Nebo ještě není hotová, nebo jak to je přesně? No, už je hotová, ale s obalem se trošku tam pokulháváme, no. Že zpěváka jste nepřivezli, desku jste nepřivezli. Deska bude. Ale jste samozřejmě přivezli tu předtím, tu desku, máme, bude určitě v cenách, to je jasný, jo. A jak je to s křestem? Byl už, nebo měl být, ne, nějak? Ale křest když desku... měl být... 20. září v Havlíčkově Brodě, ale vlastně s tím obalem máme problémy. Jsme měli problémy, takže bude 12. října teďka v Odrách v Dělnickém domě. Což je dobře, protože můžeme na ten křest rovnou pozvat, že? Předtím bychom nemohli, že? Aha, to je super. Ano. 12.10. to je pátek. Pátek. Takže v pátek teď konce bude, tak můžete si podívat do domovských Odr na kluky. A teď mě zajímá úplně obecně, co vám dala jakoby americká zkušenost jako lidem? Přece jenom 4 roky jako někde v cizí zemi, tam jako peneřit. Já jsem se tam trošku sklidnil. Co ty? Mě trošku... Já jsem měl kdysi ideály hodně velké takové a to tě tam úplně tak srazí, že si řekneš, že jsi šťastný za to, jak žiješ vlastně v pohodě úplně normálně. Že ti to vzalo ideály, což je vlastně dobře. Mm-hmm. Ale jako jo, proč ne? Jako. A v nejbližší době vás čeká co? Křest, to víme. Klip, ten je vlastně ještě k tím minulý, kde se čeká vás nový klip? Budeme natáčet vlastně k nové desce klip k písničce Transformation. Právě aspoň co pouštět. No. A turné? No a turné tady? Turné bude, něco se ještě rodí, no hlavně nějaké větší turné se rodí na jaro. Ale teďka snažíme se zaplnit ten podzim, hlavně říjen, listopad, to chodí lidi hodně na koncerty, takže... Tak tady to určitě vědět, ať vám to nějak částečně odpropagujeme. A v Praze budeme přece hrát, ne? V Praze 26. 24. října. 24. října je to přes týden. Tak si domluvte. 24. 24. v klubu XT3. Jo, super. Takže 24. XT3, AC3 pro Pražáky. Super. Hele, kluci, díky moc, že jste si udělali na mě čas. Hodně štěstí přeju. Taky děkujem. Za pozvání. A uvidíme se ještě určitě. Já se vás podívám. Tak jo, a my jdeme dál.